Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Bude to opět s desítkovým projetem. Z jednoduchého důvodu, aktuálně nehraju žádný jiný tank. Je to pro mě desítka, která mi v té hře chyběla. Je to neskutečně zábavná desítka. Je to kombinace prostě dobrýho, kvalitního, pohyblivého metka s dobrou depresí a zásobníkem. Vy, co mě sledujete delší dobu, asi víte, že prostě pro mě dobrý tank rovná se pohyblivý tank, který má... Aspoň malinko pancíře, má dobrou depresi, dobrý dělo a ideálně zásobník. A všechny tyhle ty parametry tenhle ten stroj uh, splňuje na jedničku s vězdičkou, tudíž uh, prostě moje nejoblíbenější desítka uh, rozhodně aktuálně. Mám tady velmi pěknou bitvu, damage je zatím nejlepší bitva, co se mi s tím prožitem povedla. Rozhodně to není nějaká úplně extra EBR bitva, která by se zapsala do damage recordů, ale je to velmi hezká bitva ze vč ze, včerejšího, ze včerejšího streamu, nebo včerejšího z nedělního odpoledního streamu, kde jsem měl krásnou session. Za asi 25 bitev jsem měl asi 3-8 uh, damage, což je fakt pěkná sance. Pro hráče jako já. Samozřejmě nejsem OP Tomáš nebo generál, který tohle to mají na uh, denní bázi a je to jejich denní chleba, ale tím pádem pro mě uh, fakt, fakt super. Tahle bitva je, já si myslím, docela pěkná demonstrace toho, jak se dá tenhle ten stroj zahrát na v celku dobrý mapě. Já mám slepou kolej rád, hlavně s metkama, s depresí, protože se dá úplně úžasně operovat na midu, což konec konců taky uvidíte. ale hlavně je tady mega zajímavý matchmaking, já jsem jediná desítka, já jsem si toho ani nevšiml v té bitvě, všiml jsem si toho až vlastně, až jsem, vlastně až teďka, co jsem koukal na ten replay, abych si ho zopakoval, Uh, nevím, jestli by to něco změnilo, že jsem, byla, že jsem byl jediná desítka. Možná, kdyby bylo víc desítek, mohlo tam padnout víc damage. Ale to asi je teďka zbytečně spekulovat. Najel jsem na mid, uh, tady se spotl, spotlo pět uh, ze sedmi nepřátelských tanků. Uh, dal jsem si tady první klip, bohužel animátka Waffle mě tady trefila do boku věže, takže hnedka hraju s, skoro se sedmi HP míň, což je docela smula. Tadyhle, uh, poukážu na tu mechaniku toho projeta, vy co to nevíte. Uh, tenhle stroj má zásobníkový dílo, ale uh, na rozdíl od ostatních zásobníků, například BAT 5 5 tak uh, když vystřelíte náboj, tak se vám začne automaticky dobíjet. To znamená, že nemusíte přibíjet celý zásobník, ale dobíjí se vám granát po granátu. Já jsem tady čekal, až se mi dobije ten druhý granát a měl do toho ještě na tím pádem dvě rány. Bohužel, já jsem to uspěchal, chybilo asi 0,2 vteřiny a měl jsem mi tu druhou ránu, takže tady moje chyba, bohužel. Přišel jsem zbytečně o damage. Tadyhle plácnu jednu PTAčku, který prostě tady píkovalo a nějak nedbalo na, na to, že tady jsem já. Nalevo ode mě teda je ten Mojšen s tím... PTAčkem, naprvo tady je S75, která jsem viděl, že vystřelila, tak co pane, dám si do ní ty dvě rány, které jsem měl nabitý uh, a zapálil jsem tu S75. Podle mě docela důležitá věc zmínit, uh, proč je to, má strašně vysoký modul damage. Z medek to má by far největší modul damage na desítkách. Modul damage je to, uh, jaká je pravděpodobnost, že poškodíte moduly. Uh, respektive jinak, každý modul každého tanku má nějaký HP. A každý dělo, má jistý koeficient, který vlastně ubírá těm modulům ty HPčka. A to, protože to má ten má ten koeficient toho modulu damage je vysoký, to znamená, že modelový příklad strašně často zapalujete. Já s prožitem zapaluju každou plasnu každou pátou bitvu úplně v pohodě a ta bitva není výjimkou, v téhle bitvě jsem zapálil dva tanky a není to výjimkou, že zapálíte dva tanky v bitvě. Myslím si, že se mi povedly i tři zápaly v jedné bitvě, což přemýšlím, jestli se mi vůbec někdy povedlo s nějakým tankem. Takže tady hnedka plamínek do SN5, nějaký easy damage. Přebím si, přebím si zásobník, teďka budu mít nabitou druhou ránu, tady jsem si už počkal. Plátl jsem Mojšenovi a tady tak krásně budu mít tu wafly, takže ji tady pošlu jednu ránu. No, mám 3200 damage a všimněte si, že nepřátelský tým má ještě všechny tanky naživu. To znamená, je tady ještě hodně HPček, který já můžu si sfarmit. Teďka budu mít dobitou druhou ránu a hlídám si toho mojšená, ať na mě prostě neskočí, nechci přijít od další HPčka, vím, že se mi budou ty HPčka ještě hodit. A tadyhle hle, uh, jsem měl kliku, uh, já jsem to říkal i v tom minulém videu s tím projetem, měl jsem ten tomhle tanku Megatrolly Armor. Ten vrchní plát je pod velikánským úhlem, takže tam je docela normální, že bouncujete, ale ta věž, ona je taky pěkně zakroucená, to znamená, že i ta věž může obouncovat, což byl teďka přesně případ té s 7 To samé, když trfíte pásy vlastně do této spodní části, tohle je jenom Spaced Armor, jenom prostě kryt těch pásů, častokrát buď jenom poškodíte pásy nebo treknete, z boku ten tank, střílet takhle jsem přímo pod tu věž ne tady dolů e, takže tadyhle jsem netka odsinkal nějaký damage, což je fajn a tadyhle jsem si zabil tu M103 protože jsem se potřeboval zbavit děla ve hře e, a tu, než jsem zabil tu M103 tak jsme prohrávali o tři tanky a já potřeboval zredukovat možný nebezpečí, co by do mě mohlo střílet potenciálně tadyhle dám, e, tadyhle jsem dal ránu té 7 a uh, já jsem původně přemýšlel, nevím jestli, jestli jste si všimli toho zaváhání, já jsem měl nabitý dva náboje a půlku třetího a čekal jsem je, nebo chtěl jsem si dobít i ten třetí a dát si to do toho té s 5 i ten třetí, ale měl jsem strach a dobře jsem udělal, protože kdybych tam zůstal o ty dvě, tři vteřiny díl, tak uh, tady na mě vyjede ta Death Star a já bych nebyl zajetej. Teďka vyjede Death Star, ale já už jsem zajetej, kdybych ještě čekal, tak by teďka u té Death Star nejspíš schytal ránu a dost možná bych mohl umřít. A ta hra by pro mě skončila. Což jsem rozhodně nechtěl, protože jsem viděl docela potenciál v této bitvě. Uh, viděl jsem, že tady jsou ještě nějaký damage, naše wafle zabila teda tu enemátku Death Staru. Uh, takže na mě tady zbývá ta S75, skoro je 4-4, to znamená, zbývají tři tanky na každé straně. S75 uh, nám zabil ten náš Mojšen, to znamená, že bitvu jsme, co se skore týče, teďka otočili. Mám 4800 damage a zbývá ještě wafle, která je třeba na 900 HP a T95, která může mít třeba litr nebo něco takového. Opravdu má litr. Uh, tady jsem se bál, že dostanu ránu. Já jsem teďka fakt se nechtěl nechat trefit z jednoduchého důvodu. Já jsem tak nějak čekal, že budu muset jednu ránu prostě schytat a kdybych se teďka nechal trefit, tak by mi to hrozně zkomplikovalo život v této bitvě. Protože najednou bych se musel dát hrozný pozor, zatímco takhle se můžu nechat určitě jednou trefit, třeba vysypat celý klip a pak ujet a uhrát to nějak na dohled, protože tenhle stroj má spolu s STBčkem největší dohled z desítkových medek, myslím si, že 270 základů a nějakých 310 s oběma žrádlama a optikou samozřejmě, což je fakt hodně. A říkal jsem si, fuck it, nechám tu, tu T95 95 a pojedu si pro tu wafly. Uh, protože teďka to bylo takový, že jsem chtěl ten Damage a věděl jsem, že uh, tu S75 budou ti naši probíjet hůř, zatímco tu Waffle by, by sfarmili. To znamená, já jsem si jel spíš pro ten Damage, který mi mohli spojenci s nás vyžrat, což byla právě ta Waffle. Tady opět se ukáže Armor Project a fakci. Uh, ta Waffle mě cinkla a já ji zapaluju. Takže druhý zápal, mám legendární odznáček za zápaly. A e, nyní jsem věděl, že díky tomu, že mě bouncnu a mám furt 900 HP, tak si můžu v klidu přebít celý klip, klipnout si tu T95, která teďka navíc ještě vystřelila, a e, pak buď prostě zkusím ji nějak uhrát, a i kdybych umřel, tak teďka mi to už je jedno, Svůj demič mít budu. Znamená, že jsem mi e, klip lhítama samozřejmě do spodního plátu, protože T95 prostě a by byl problém, a já jsem chtěl na jistotu, a tady jenom e, finishing hit do kopulky. 3 kili 6778 damage i s oběma těma zápalama. Takže myslím si, že výsledku je fakt povedená bitva. a Byl, byl tady pěkně vidět ten management uh, toho systému toho děla. Takže já si myslím, že je docela fajn. 1527 base xp první třída, uh, co jsem tak nějak hrál, tak MK -ko je kolem 1570 mám na tomhle stroji asi za 165 2 MK a všechno bylo kolem 1600, takže tohle to bylo blízko MK, ale nebylo to MK, bylo to daný právě tím, že jsem střílel jenom do devítek, vlastně já jsem tu Dead Staru do ní neměl, vlastně měl, na začátku jsem do ní měl ránu, ale všechno bylo do devítek a to taky dělá svoje. Takže první třída, high kalibr, spojenec, double zápal, docela pěkný, pěkný čísla damage, je zajímavý, že na to, že jsem byl na tom násvitu a spotl v podstatě celý jejich tým, tak mám jenom 500 asist, ale nedá se nic dělat. Krásná efektivita střelby, všechny rány, co jsem, co jsem vystřelil, tak jsem trefil a proměnil, což bylo taky docela, myslím, důležitý. Ten bat ještě zahrál docela slušnou hru, ale zbytku toho týmu jsem nedal možnost, nebo spíš ten tým mi dal možnost mít takovýhle výsledek. Tady ještě závěrečná tabulka, kredity, zkušenosti, ocenění, už nic důležitýho. Takže tohle to zatím za mě nejlepší bitva s Projetem. Myslím si, že pěkná ukázka toho, jak se dát ten stroj hrát. Sám si myslím, že ho ještě nehraju úplně dobře. Občas zapomínám na to, že si musím počkat, než se mi dobije rána a podobné věci, ale to je, jenom otázkou se, to je jenom otázka toho se s tím naučit přece jen tím, jak jsem za fríčka si udělal rovnou desítku, tak jsem nehrál tu osmičku a devítku. Vlastně jsem hrál nejdřív v desítku, pak devítku, panteru jsem nehrál ještě vůbec. Takže jsem nebyl, takže jsem vlastně s tímhletím systémem dělal začínal na tom prožetu, ale zatím se mi s tím docela daří, takže uvidíme, jak to bude dál. Rozhodně ještě mám v plánu vydat to video uh, s tím standardem. Mám pěkné mečko, myslím, druhou nebo třetí bitvu jsem mi povedla pěkná bitva. Tak rozhodně, ať mám i nějaký video i s tou devítkou. Tak jo, já vám moc krát za sledování. Pokud se vám video líbilo, určitě můžete ohodnotit lajkem. Nezapomeňte odebírat tenhle ten kanál, ať vám neuniknou další videa z mé tvorby. V popisu tohohle videa je odkaz na můj Twitch kanál twitch.tv lomenu kde začínám zase docela pěkně streamovat, takže pokud chcete vidět nějaký můj gameplay naživo, tak rozhodně můžete, Twitch asi bude stále moje hlavní médium a YouTube je jenom takový odkladiště dobrých bitev, ale hlavně se věnuju Twitchi, jako i před tou pauzou, zhruba poslední rok cca, takže rozhodně můžete dát i tam a můžeme se někdy uh, pozdravit a pokecat na streamu. Tak jo! Ještě jednou děkuji za sledování, mějte se moc pěkně a u nějakého dalšího videa zase čau.